dnes máme pro vás zase připraveny přednášky a prvním přednášejícím je, a jeho zde u nás také vítám, už se nám zde v rámci třetího ročníku, kdy jsme měli téma chaos a harmonie, představil. Takže pan profesor Josef Schmeiss, který působí na ekonomicko-správní fakultě v Brně a současně také na filozofické fakultě. Mám tady... Právě jsem s panem profesorem Pellegrinem diskutoval, jak ztrácíme techniku v důsledku, jak ztrácíme svobodu v důsledku rozšiřování i téhle informační techniky. Často si to ani neuvědomujeme, ale i tohle je jakési omezení nás, kteří máme něco povědět a usilujeme o srozumitelnost. Takto téma bylo nazváno příroda a kultura, dvě evoluce. Já bych měl říct, že je to dosti takové obtížné téma, přibližně na jeden semestr vysoké školy, ale musíme to zvládnout společně v určité zkratce, i když některé problémy zůstanou stranou a vy se pak třeba na ně budete mít možnost zeptat. Já nejprve řeknu několik obecných poznámek bez jakéhokoliv komentáře. Konflikt kultury s přírodou, tím myslím fyzický konflikt, ontický, sleduji už asi 30 let a považuji tento konflikt za podstatu dnešní civilizační krize. Jak ale tento konflikt, to je hluboký rozpor povaze pozemského bytí, správně vysvětlit? Zdá se mi, že jediným možným hlediskem může být nový filozofický koncept evoluce. Proto také řadu let rozvíjím evoluční ontologii. Ale jak evoluce souvisí s tradičním pojmem bytí? To se asi každý z vás přirozeně zeptá. Nebo co je dnes bytí? Je to stále jen stálost, neměnnost, podstata? Nebo je to procesualita, dění, vznikání, zanikání, proměnlivost? Vytváří evoluce nové bytí, nebo se bytí v procesu evoluce zachovává? Má bytí nějakou vnitřní strukturu? Nebo je to cosi jako fyzikálně chápaná hmota energie, či cosi jako abstraktně chápaný duch? Jsou a vědomí či informace součástí bytí? Zdá se mi, že jsou. Já bych řekl pro nás víceméně příznivce filozofie, že bytí je vznešené jméno pro skutečnost, že se toho nemusíme bát. A ty složité filozofické disputace, na rozdíl mezi bytím a jsoucenem na tzv. Ontologickou diferenci, takzvané, co produkuje, tak jsou to tvary, struktury, formy, uspořádanost, informace. Protože veškerá sociokulturní informace, ta naše, je vlastně přečtena z těch přirozených struktur. Kdyby tady seděli geologové, tak jistě budou souhlasit, že tlusté geologické knížky se píší o tom, co je obsaženo v horninách, co je zpředmětněno v nerostech a nejrozmanitějších strukturách, které jsou předmětem jejich zájmu. Informace proto podle mého názoru jen okrajově souvisí s člověkem, ale úzce s bytím. Je to třetí aspekt evoluce, nebo přesněji bych měl říct vesmíru, aktivního vesmíru, vedle látky energie. Čili když bychom chtěli pochopit vesmír, tak vesmír má látkovou, energetickou a informační stránu pochování do země. Tak samozřejmě všechna ta moderní auta příroda recyklovat neumí, ani ty počítače, které vyrábíme. Kdo má na tyto věci upozornit? Filozofie, že? Filozofie je tázání, pochybování. Ta je tady od toho, aby provokovala společenské vědy a politiku. Aby se těmito otázkami začaly zabývat, protože když se jimi začnou zabývat pozdě, až nebudou ani atomové elektrárny, ani hněné uhlí na severu Čech, a ani možná fotovoltaika, to znamená ty články, o kterých se vede diskuse, tak čím budeme svítit, topit, vařit? A to nemluvím o tom, jak uděláme vodu a tak dále. No, děkuju za tu otázku.
Myslím, že bychom se měli dohodnout tak, že já budu odpovídat velmi krátce, aby se dostalo na všechny. Nevím, no, neumím to posoudit, protože ona příroda není osoba, nebo není to jednající bytost, i když já prosazuji názor, že je to subjektivita. K tomu je to poznámka. My totiž si myslíme, že subjekty jsme tady my, protože jsme sem svobodně přišli a tak dále. Ale jak to, že nepřiznáme subjektivitu přírodě, která vytvořila předpoklady naší kulturní subjektivity, že? Proč přiznáváme subjektivitu podnikatelským subjektům a kde jakým jiným kolektivním subjektům a nikoli té přírodě, která postavila naše tělo, naše emoce, naše racionální předpoklady a prostě všechno to, co nám umožnilo kulturní vzestup. No, možná, že máte pravdu, že to narušení rovnováhy může působit tímto směrem, ale že by to bylo nějaké vědomé nebo více méně chování Gáji jako té bytosti země, tak to se zatím jako zdráhám povědět. Ale děkuju za ten dotaz. Asi to tak nějak může být vnímáno. Tak po té, co jsem přijal to pozvání, jsem pořádně zreflektoval to téma toho letošního festivalu Věda a víra. Trošku mě to vystrašilo, protože to není úplně téma, o kterém běžně hovořím, ale nakonec jsem to vzal jako výzvu a tak vám něco tady budu povídat. Ten název té přednášky je Potřebu morálce Boha, že? Morálka a Boh, to byl název toho bordového souboru, v který jsem posílal abstrakt a neměl to být název těch přednášek. A to nevadí. A Potřebu morálce Boha, tak já to hnedka řeknu to, k čemu budu dospívat, tu odpověď, k který budu zpět. A kdo nechce vědět tu pointu hnedka na začátek, tak ať neposlouchá, že jo, internetových diskuzích o seriálech, to říká spoiler, že jo, tak ta odpověď, který zpěvu, je ne, že jo. A já se pokusím nemluvit dlouho, protože si myslím, že když to, co říkám, vyvolá nějakou diskuzi, tak ta diskuze bude zajímavější část tohohle našeho setkání a pokud to nevyvolá, tak asi nemá smysl, aby se to prodlužovalo. A v Dostojevského Bratrech Karamazových říká, myslím, Ivan Karamazov tu slavnou větu, není-li Bůh, pak je všechno dovoleno. A myslím, že trošku v tomhletom duchu tohoto výroku se odehrávají některé současné úvahy o morálce a o podobných věcech. Setkáváme se často takovým pohledem, že moderní věda nám ten náš svět a nás v něm předvádí v roli jakéhosi komplikovaného mechanismu a je to mechanismus, kterém teda není prostor pro něco jako je morálka. Nejdřív něco k té první. A odkud se může vzít na světě morálka? Pokud bychom chtěli říkat, že tady není žádný Bůh, který by námi naordinoval někde zvenku. No, já mám pocit, že tohleto postavení té otázky už nějak trošku předpokládá takový ten postoj, který najdeme ne zcela ojedinělé v historii filozofie, najdeme ho u Davida Humea, u Thomase Hobbese, u dalších filozofů, kteří mají pocit, že člověk je ve své podstatě naprosto sobecké stvoření, které se může začít chovat morálně, začít mít pohledy na jiné, začít nějakým ne zcela sobeckým způsobem spolupracovat, jenom tehdy, když je k tomu nějak zvenčí donucen.
Když tedy skutečně někdy zvně toho světa se objeví nějaký impuls, nějaký ten Bůh nebo někdo takový, kdo teda tu morálku těm sovětským lidem jaksi zvenku naordinuje. A teď se zdá, může se zdát, a mnozí lidé se domnívají, že evoluční teorie, která se nestala tím hlavním paradigmatem vědy o člověku, a dokonce nám k tomu dává jakési vědecké zdůvodnění, že člověk nemůže být nic jiného než totálně sovětská bytost, protože ta evoluční biologie nám říká, že přežijou ti a promítnou se do další generace ti, kteří se budou starat sami o sebe a tím si zajistí své vlastní přežití, třeba na úkor ostatních jedinců. Já mám pocit, že takhle to tak úplně není. A myslím si, že současné zkoumání v rámci té evoluční biologie, odkud se bere morálka v takto viděné lidské společnosti, přináší některé pozoruhodné výsledky. Dneska se objevuje spousta prací z pomezí filozofie, biologie a společenských věd o tom, jak se z pohledu evoluční biologie mohlo objevit na světě něco jako spolupráce, jak se mohlo objevit a něco takového, jako je morálka a podobně. Já jsem neříkal, že v Číně nemají to rešelbu, já jsem říkal, že v Číně zdá se mi, že až na nějaké výjimky, že jo, které v té velikosti Číny zase nebyly tak netriviální, tak neměli žádný obohaž. Protože tam jako vlastně taky ten to konfuciánství, buddhismus, to jsou všechno věci, které se obejdou bez čehokoliv, jako je Bůh nebo bohové v nějakým našem smyslu. A když říkáte, že jak si k něčemu vzlížej, no v nějakém smyslu je to pravda samozřejmě, já taky jako vzlížím k nějaké jaksi spravedlnosti a v nějakém smyslu k morálce, která, jak jsem tady říkal, v nějakém smyslu je pro mě nezdůvodnitelná, že jo? Ale nemyslím si, že by k tomu bylo nutně potřeba něco jako ten Bůh. Protože samozřejmě ten Bůh může být dobrým prostředkem, že jo, pokud funguje, jakož to garantní morál. Ale pokud nefunguje, tak si myslím, že to ještě neznamená úplnou tragédii. Soudržnost, jako jaký to je pro jakého pojetí morálky? Morálka je pro mě jakýsi soubor těch nejpodstatnějších pravidel, kterými se člověk řídí. Já mám pocit, že člověk se řídí velkou spoustou pravidel, z kterých některé jsou jaksi velmi lokální, že jo, pravidla toho, že prostě když jde do nějaký hospody, že si tam nemůže sednout ke stolu štamkastu, protože by ho vyhodili. A na druhém konci toho spektra jsou pravidla, které jsou pro něj velmi zásadní, které prostě určují tu jeho orientaci v tom životě. Pravidla takový, že určitý věci prostě nemůže dělat. Nemůže dělat, aby se dokázal srovnat sám se sebou. Takže nemám pocit, že by ty morální pravidla byly nějak jaksi, a jak to viděl ten Kant, zcela kategoriálně odlišný u těch jiných pravidel. Já si myslím, že tady je jakýsi spektrum těch pravidel a prostě ty a pravidla, které vnímám jako nejautoritativnější, ty prostě pro mě tvořejí tu morální. To kdyby, jak jsi překračoval rámec dnešní přednášky, tento obrázek můžeme přeskočit. Adolf Portmann je docela taky zajímavý biolog, ale obrázky přeskakují. Říkal jsem si, že ta přednáška bude už asi poslední, ale jak jsem si zjistil, že ještě není, tak zaprvé jsem tam dal, aby to nebylo tak nudný, nějaké fotografie z Argentiny, z expedice před 2 lety, a pak taky tam budou nějaké obrázky nějakých uměleckých děl. Většinou tady budeme z těch časových důvodů přeskakovat. Tím máme vykolíkovanou nikoliv univerzalitu vědy, ale její tedy limity, což nejsou uvahy, které by byly nějak problematické nebo nějak přímo ateistických náboženství přítomných v Evropě, že Bůh je nějak mimo hmotu, mimo prostor a mimo čas.
Tedy přírodní vědy nemohou existenci Boha vyvrátit, to má velmi logický, nemohou ani potvrdit. To je tím pádem taky jasné. Tím pádem v tomto smyslu ten vztah mezi... Divadlo, ale... Dobře. Vlastně už i ten můj příspěvek bude částečně odlehčený, protože vím, že jste tady zhýčkáni přednáškami různých odborníků na slovo zlatých a akademických pracovníků a lidí z mnoha titulí. Takže já se za odborníka nepovažuji, jsem spíš cestovatel, který měl možnost navštívit možná 15 asijských zemí a strávit v nich skoro rok života. Takže bude to spíš než přednáška, takové povídání a promítání, ve kterém se vám budu snažit přiblížit každodenní život lidí v několika asijských zemí a jejich víru, náboženství, protože zatímco u nás vlastně, asi víte, že podle nějakých statistik Čechy patří, nebo Česká republika, k zemím nejateističtějším, nebo kde se lidi minimálně hlásí k nějakým náboženstvím, tak v Asii je to přesně naopak, tam být bezvěrcem, snad výjimku několika málo totalitních zemí, je neslýchané, každý se tam k nějakému náboženství hlásí a to zastoupení různých náboženství je tam velice pestré, jak vidíte i na této mapce Asie. A není jednoduché do hodiny vtěsnat to povídání o všech zemích na jihu arabského poloostrova. Takže každá z těchto tří zemí má jiné náboženství. A zatímco v barvně je to buddhismus, v Indii převažuje hinduismus a v Jemenu islám. Barvně se říká země zlatých pagod. Pagody to jsou vlastně buddhistické památní. Restaurace a čajovny, kde jsou malinkaté židličky, stolečky, jak někde ve školce. A lidi tam zajdou, složí se na konvičku čaje, což je otázka 5 korun, nebo na nějaký jednoduchý pokrm s rýží a vařenou zeleninou, což se dá pořídit za 10-15 korun v přepočtu. Tady už vidíme ukázku těch horských kmenů, konkrétně kmen Pao, kteří nosí na hlavách turbany, které vypadají jak z proté ručníků. Ty horské kmeny to jsou v podstatě etnika, které se vyvíjely dlouho izolovaně, někde v horách, pod horských oblastech. A skvělá možnost, jak je poznat několik těch kmenů, je na trzích. Ženy jsou tam vášnivé kuřačky doutníků. Někdy jsou to doutníky docela velké. A jedním z takých hodně kuriozních kmenů jsou to dlouhokrké ženy, které už ve věku nějakých 6-7 let si dávají první obruče a s přibývajícím věkem stoupá i ten počet obručí. Jsou to mosacné a pozlacené obruče. V podstatě je to jejich způsob zdobení. U nás nosí ženské náušnice nebo piercing, tak oni si přidávají. Zdobí se takovýmhle. Nic mého života. Taky se přichází poutníci, aby se vykoupali v posvátných vodách té řeky. Ta řeka je lemována soustavou takových betonových plošin nebo schodů a právě ráno co ráno už tisíce let, protože hinduismus je velice staré náboženství, mnoho tisíc let staré a ti poutníci sem přicházejí, aby se omyli v posvátných vodách té řeky, do které tečou z plašky, kanalizace, celé o tom znamenají křesťané nebo židé. Allah vlastně v arabštině znamená Bůh, je to ten týž Bůh, ve kterého věří křesťané. Ale protože v té době vlastně v té oblasti vyznávala většina lidí mnoho božství, tak on byl nucen prchnout do Medíny, což se stalo v roce 622. A zhrskou svých věrných, a to je považováno i za začátek muslimského letopočtu, muslimové počítají svůj letopočet od tohoto roku. Jedna z největších mešit na světě, kterou právě financoval jemenský prezident. V islámu samozřejmě holky těžší to mají, to asi víte, že musí chodit zahalené. Některé to berou striktně, že jsou opravdu od hlavy až k patě, že jim ani není vidět do očí. V některých zemích se to nebere tak striktně. Ty liberálnější nosí třeba jenom šátek na hlavě a dlouhou sukni. Jinak holky by se měly zahalovat od první menstruace.
Tady vidíme nádvoří dívčí školy. S tou technikou trošku bojovali, aby to bylo přes mikrofony. Děkuji kolegům tady z města, našim ajťákům.